To je ten pustý vrch nad Děčínem 499 metrů. Mám tady být naleziště tady těch thomsonitů. Nebo ještě dalších minerálů, který tady vyplňují tady ty rutiny. Celý takový lom nakonec. Jsem to tam někde pinožil po lese. A to je celý takovýhle lom, kde se to dá normálně sebrat ze země. Takže je velikonoční pondělí. 18. dubna 2022. A místo hady dopravody jsme tady zase na těch thomsonitech. To je J.K. Botanicus. Jaký z toho máš dojmy, Bobe? Super. Jo, dobrý. A ještě tady je guvernantka, tak tam taky jako obvykle sdělí své dojmy. Bellissima. Bellissima, výborně. Takže botanikusy. Nyní mineralogikusy. Jdeme na to.